Čau já jsem Kastrý, tam vás u nového videa. Předem se co mluvit, že mluvím takhle nosem, ale opět jsem nastydlej. Ano, opět po vlastně pěti týdnech, co jsem byl nemocný, tak jsem nemocný znova. Vlastně po nějakých třech týdnech, co jsem byl zdravý, tak opět je to tady. A jsem nemocný, takže sorry za můj hlas, ale chtěl jsem pro vás natočit video, protože jsme jako v listopadu na to kašle, na YouTube vycházelo málo videí. Takže dneska se koukneme na tajto chlapíka, Jesus Korona. Ale ještě předtím, než tady to video začne, budu moc rád, když hodíš odběr a zvoneček na ten ten channel, protože víc jak 54% z vás tady nemá odběr, takže budu moc rád, pokud sem ten odběr hodíte a podpoříte mě tak. Dále budu moc rád za follow na mém Instagramu a follow na Twitchi, kde probíhají streamy, takže určitě někdy doražte, budu se na vás těšit a užívejte video. Myslím, že in-game je tam napsané jako tekatý, to je konce nejsem jistý, nechci říkat nic není soprozetní, ale myslím že to tak je. Já hraju ve 442 na PZ nebo ve 423 na pravým kamku, jak můžu vidět, má 5-5. Dobře se je s Manafou. Dneska se na na Manafu, určitě všichni víte. No takhle. Nebudu říkat, že všichni víte, o kom mluvím, protože jsem tak zjistil, že tak moc lidí ho vlastně nezná, ale je to tady ta karta. A když se na něj mrkneme, tak on stál 100 k, jako nevím, kolik stojí teď Jo, samozřejmě chceme speciální kartu, ale. On stojí před přes 100 pořád no Možná pod těch 100k ho snipnete, ho tam najdete, ale 98 jsme viděli, ale Tímhle s tím se linkuje, já naštěstí, mám to štěstí, že ho linku tady přes pelého, přes ikonu a hraju ho na 8, se tak jako fofanu hraju na 8 a jsem s ním naprosto spokojený. A jelikož víde na nějakých ty já se kouknu na futby, ok, já bych vám nelhal. OK, podle futbinu 39500. Na 39500 vyjde tenhle ta karta a přijde naprosto neskutečná a myslím si, že všichni musíte mít, protože to je naprosto insane, já jsem ho kupoval, ne, kolikrát s si mám zápasů, 34 a ne, mám ho přes týden, odehrál jsem s tím asi 2-3 turné a fakt jako super překvapení. Potěšil mě velice, i tou levačkou trefuje Finisy. My ho dneska zkusíme ve fučím skladě, protože tam to bude lehčí, než když jsme ho hráli v Rivals, a tak to byl docela pěkný týmek, OTV, Varan, ani nevím, co tam bylo dál. Uh, viděl jsem, co jsem tam viděl, jo, samu Eto na hrotu. No, to byl docela zajímavý týmeček, ale my dneska nám jde hlavně o to vyzkoušet si uh, pana Tekatita. Ukáž, jestli tam je Tekatito, já to tady neuvidím, protože tady nemám. A myslím, že to je Tekatito, nejsem si jistý. Takže pan je teda 5-5, rychlostně, na tom hodně solidně, no, solidně, solidně. On má jako malý pace, ale když na ně dá, dáte toho hantra, tak není vůbec špatný. Já jsem potom hodím ještě něco ze streamu, abyste tak nějak viděli, co jsem s ním třeba dával za goly, protože fakt. Fakt si s ním člověk dokáže vyhrát, což si myslím, že je hodně velký plus. Tak jdeme Mbappé. A tam mám volného Pelého, tak vysunu Pelého. Musím ještě na tekatýta Ano, dal jsem to Teka do prázdný. ne nevím, mám říkat tekatýto nebo Korona. Budem říkat. Ne, budem říkat Teka jako jsme to mohli na adresu, OK. Teka jsme to dali takhle hezky do prázdný, aby v tady tom videjku dával góla. Protože proč? Protože to hrajeme jenom pro něj, že jo? No, hrajeme to kvůli němu. To bylo moc easy goal. A teď kon? Hmm. Hmm. Hle, levačku teďka týta vyzkoušíme. No, já jsem na natajmovat, no, spíš, spíš, špatně jsem na ne, že jsem nestihl. Že to byla moje chyba. Ale určitě budeme mít ještě hodně prostoru, si myslím, že tady ten týpek není úplně dvakrát dobrý, když se kon tady běží docela dobrá příležitost, tam možná vy nahrával, tak bych to neza, nezastihnul. No a pozor, to je gol. Phil Foden snižuje na jedna jedna. Teda snižuje na jedna, jedna. srovnává na jedna jedna. Jeden teďka týto, kam on tam stojí? Nevadí, já ho zapojím. Teka No pozor, Roberto Carlos ho odzbrojil. Dobře, fofana, a teka týto? Já radši nebudu komentovat, ale on byl přesrčený, na to nemůže. Co je na ně teda špatný, musím říct, tak je to, že má tu sílu hodně malou. Já teď nejsem si jistý, kolik má, ale ta je u něj fakt znát, že je malinká, jo. Teka našel Mbappého, dobře. Pe, pele ho pele lobuje a něco začlo u pana Teka Týta, takže to no tady ten gol může prakticky on by se dalo říct, že jo Takže samuje to, 2-2 Teď to je na ně, on to střel pravou, ale to vůbec nevadí To vůbec nevadí, protože to je Teka Týto, co dává na 3-2 No tak dobře, byl u třech gólů ze tří, zatím se mi to daří to splňovat tady do toho videa. To, co potřebujeme, tak vlastně je zatím splněno. Phil Foden, are epic save. Pana tam rychle už nabíhá teka vidím ho. Vidím to ještě na teka rychle. Ne, už špatná nahrávka, jsem si myslím, že nebude nic nastavovat, nastavuje minutu nakonec. No tady kontekatý to. je? Cekatýta pustěj To je škoda, že tam byl Roberto Carlo, že jsme takhle zdvojený, ale počkej Ne, nenechaj nás Já jsem to hnedka jsem to na něj vracel zpátky, ale to Cekatýta To je SON 3-3 Já mám hrozný díry v obraně, protože hraju moc dopředu Nejmá to je škoda. To mám odrazovat k teka Týtovi. Můžu mít za zadarmo. Ale počkej. Možná o to nejsme tak daleko. Už jsem si myslel, že to bude gol. Zase jsem měl tu obranu úplně někde neskutečně vyběhlou. Tady nikde nebyl teka Týto, nevadí, musel se vystřelit sám, bohužel ten, ten neskončil ne golem. To je penalta. A vy víte, kdo bude zkompletovat hetrik. Teda, doufám, že to trefí. Teka Tito, kde jsi? Tady. Penalty 89. Doufám, že mě nesklameš. Nesklamal, Teka Tito dává na 4-3 a dává hattrick. Ty jsi z penalty, ale tak co, jste vždycky hledali. jsem vždycky hledal, když jsem šel na bránu, tak aspoň ty kon. Takhle to k němu přišlo zadarmo, ten gol, no. Ale to zadarmo ne, třeba to nemusel dát. Ou, wow, škoda. Byla pěkná střela, ale od Neymara. Neymar poslední akce, teka Je, to je škoda, to mohlo být hezký takhle nakonec. Dáme si ještě jeden zápas. Dáme si ještě jeden zápas. Je, ale a Korona vyšla slova to je bude náhoda. Utra genio. Neymar, já jsem si nevšiml, kdo tam je. Ale jdeme na to. Ok, ale tady ten zápas nebudeme hrát na Koronu, prostě uvidíme, jak se tam k tomu... Prostě, že nebudeme hrát na něj, jak se k tomu nachomítne. Jo, tak počkejte, mi dostáváme free win. Jdeme poděkovat, protože to to je velice slušné. A každý z vás, kdo dostane free win, by to měl dělat, vždycky poděkovat. Tak už tady mám takhle předpřipravený, před jenom dvakrát máš R1, jo tak jemu nejde poslat zpráva. Tak bohužel mu ne, nepoděkuju no, ale děkuju mu. Děkuju, ale neděkuju přímo jemu no. Další zápas? Del Piero, Cristiano Ronaldo, Fred, Neymar, Salah, Spiku, myslím, že tam byl. Jsi se konistej. No, Neymar, umíš lepší nahrávky, si myslím, než tady to. Ale Fofana. Fofana. Oh. Wow. A to je... Jak jsem to říkal? Tekatý to, jo. Teka Tito, který dává na 1 já jsem se tam dokonce zamýšlel, protože jsem mi přišlo, že to pozestav, postavení těch hráčů, ne po ale postavení těch hráčů bylo nějaký divný, tak jsem si tam říkal, to se hrajou za rozestavení, protože tam enku stal na hrotu. Uh, teka Tito stál právě třeba, jako by mi přišlo, no vůbec nevím, jako by co to mělo být. stál tam na středním, no na cm prostě, jak kdybych tam hrál úplně něco basic, takže jsem si říkal, já jsem to nějak nekomentoval, tu akci, protože jsem si říkal, že jenom, že. Musím asi změnit uh, taktiku, ale měl jsem, měl jsem zvolenou správnou, tak nevím, co tam bylo za rozestavení zvláštní, ale pomohlo mi to ke gólu. Tady si určitě nestěžuju, tu střelu jsem teda to chtěl cancelovat, jo? Ale to už nějak nevyšlo. No tak padlo to tam, veď. bylo pěkný a souženě jedna jedna. Pěkná akce. Papé, dva jedna. Moc prostoru jsem dostal ve vám, a tady to je těžký super, takže jsem rád, že vlastně když to srovnám s tím minulím, tam jsme mohli hrát na to teka týta a dělat tam blbosti. I v té obraně jsme hodně vybíhali a takhle, a tady to je fakt dobrý soupeř a dokazuje to tím, že Redka dává kikov na 2-2 s Kristianem Ronaldem. Ale proč je proti chytá Van der Sar, taky jo. Bylo pěkný. Tak hezky našel Ronalda, prohráváme 4-2 Ok, zase by tam nemuselo padnout úplně všechno, ale tomu soupeři No Málem 5-2 jako Kámo Kámo, reálně, kolik jsem toho nedal, tady ten zápas No, tak třeba konečně nekon gol ne. To už je docela hodně unlucky, ne že ne. A teď? Jo, teď už to je 4-3. Po jeho chybě přece jenom snižu na 4-3. Papé to udělal nádherně 4-4. Nikdy bych nevěřil, že hrát fifu, nemocnej, je takhle vyčerpávající. Ok, prodloužení začíná, asi jsme to měli vyhrát. Když nebudeme dělat takovýhle blbosti jako teďkon. Ano, konečně prošla nahrávka. Ale korona? To je škoda. Ježíš Maria, Ježíš, já to tady nedal. Jako já tam chtěl posouvat, takže se tam posunul takovýhle ten to jsem nečekal, ale jako here we go again, no, to jsem nedal všechno. No a pozor. Kylian Bape, 118. utkání. Vedeme 5-4. Já hrozně si toho týmu do to Mbappého. Ale a Mbappé ještě, že by tady byl dřív? Ano bude, Lobíček, to se chtěl moc, to se moc. Ale že to tak přijde, že ta korona se tady toho zápasu asi jako by moc ani nezúčastnil. Když jsme hráli vyložený na ně, tak jo, ale v tady tom zápase zrovna ne, ale jako by to je jistě pouze náhoda, jo. To jak mi to sebral ten hráč, ani někdo to byl. Nakonec teda výhra 5-4, říct, že hodně, hodně složitý zápas. <kly> A hlavně to pro mě bylo hodně vyčerpávající, tady to video bylo suchý, já to vím, já to vím, že to video bylo suchý, protože není to třeba jako drafty, když mám hodně energie, že tam já sám, a všechno, všechno možný. Každopádně tady to bylo spíš takový profesionální testování korony, takže já doufám, nebo teda tekatýta. A já doufám, že se vám líbilo, takže určitě budu moc rád za jakýkoliv like, jakýkoliv komentář, aby se zvýšil algoritmus, jak to znáte, polov na socials, Instagram, Twitch, Twitter, všechno je dole No, díky moc, že jste koukali na to video. Napište mi, jestli někdo z vás hraje tak jak je na ně máte názor. Do komentářů tam mrskněte. vidíte se krásně a čus.